Podíváme se úplně na začátek. Dávní lidé se hvězd báli a s úctou se na ně jen dívali. Pak je zkoumat začali a mezi ně se dostat chtěli. Co za hvězdu? Můžeme se podívat na hvězdní mapy. Na hvězdných mapách žádná taková hvězda není. Mohli bychom ji pojmenovat Poska. Žádná hvězda se tak nejmenuje. Dobrý nápad na jméno hvězdy. Galileo Galilei dalekohled sestavil a ke hvězdám se ještě blíž postavil. Dalekohled to zní dobře. Teď se kouknu do svého dalekohledu. A přesně se točíme! Lajka to je hrdina, všechno u ní začíná. Pojď, Lajko, jdeme, už musíme jít. 3, 2, 1, vzlet! Jurij Gagarin raketou odletěl a pak zemi dvakrát obletěl. Já, Jurij Gagarin, budu první člověk ve vesmíru, ale uvidíme, možná se nevrátím. 3, 2, 1, vzlet! Je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Valentina Terešková je dosud jediná žena, která do vesmíru letěla sama. Já, Valentina Terešková, jsem se doslechla, že vláda chce vyzvědčit jednu ženu jako kosmonautku. Přihlásila jsem se a díky parašutismu, který jsem dělala předtím, jsem byla vybrána. 3, 2, 1, teď! Základna na měsíci. Tato stavba by měla být pro několik set lidí. Honem, honem, než je toto dostaňte, tak naši zemi obsadí alieni! A mělo by to být dokončené v roce 2024. A mělo by to být, měli být fakt hodně lidí. Ježišmarja, zatracení alieni! Mně se říká Mr. Alien. To, co se dosud stalo, je pomín začátkem pro to, co se stane.